Dneska jsme chtěli klukům udělat ten první večer takový trošku jiný, aby jsme nebyli na hotelu a přišla tady nabídka právě od Pumy, aby jsme si tady v tom social klubu vyzkoušeli mixáž hudby. Dali nám dispozici vlastně 10 nejlepších DJ, který u nás máme a myslím, že to kluky bavilo a to byl ten cíl. Začali jsme cítit, míchat hudbu. Ospíchaví nebyli vůbec, snažili si to pochopit a myslím si, že jako měli i proto cit. Musím říct, že na první pohled to vypadá hodně jednoduše, ale když jsem se na to postavil, tak se mi potvrdil právě opak. No nejtěžší je to načasovat, počítat si to a načasovat a pak, když to nesedí, tak to posunout. Tak zkusit DJovat, to asi se nepoštěstí každému, ale je to já si myslím pro každého nová zkušenost, takže určitě dobrý. No tak ono je to trošku něco jiného než na tom iPadu, my jsme to dělali přímo na té desce a určitě to tam bylo těžší, než mi přišlo, než na tom iPadu. Tak samozřejmě to pro nás to není lehký, ale ty základní věci nám ukázaly, je to fajn a tady ta hodina tady strávená je super. Tak byl jsem s Michalem Kadlecem a řekl bych, že jsme trošku pohořeli, vůbec nám to nesedělo a hlavně teda Káca to strašně kazil. Byl jsem s Lafim, myslím, že jsme odvedli dobrý výkon. Byli jsme výborní. A byl jsem s Tomášem Hičmanem a si myslím, že asi budou to mít těžké nás sesadit strunu. Nejlepší dvojici jsme nahlásili Davida Limberskýho s Frantou Reiterem, protože bylo vidět, že za tím mixážním pultem je to baví a si tam užívali.